Jich 12. Zatím. Pojedem ven? Ne. V době, kdy se to naloží, už budou plným. Tak nic, no. Neměli nic, si myslím, že Nemají věži, ale mají hromadu raket a takovýhle straček. A i tak můžu zkoušet líst na hradby. To si vyzkoušej, no, takže Já tam si myslím, že kopejte. to bude full brána a že na vás Já budou mám stavit replay. diviny a takovýhle sračky. Někdo za mě asi vemte luky, někdo se tam A pak přihlásil kryť ty naše dřív. kanóny. Můžu Já být jsem toxic? připojil. Nevím kdo, ale já jsem se přihlásil o 3 vteřiny díl a už tam někdo byl. Tak kdo nevidí svýho Otevíráme bránu. mejta? Otevírejte bránu, no. Já jich nevidím dalších 10. Kde jsou? Oni jedou Bčko všichni. Oni pojedou Bčkovou bránou. Všecko Bčko. Jo, oni pojedou na ten Beru. zadní supply. Pojedou na ten zadní supply to tam asi brát. Skalis, utíkej tam a vem si tam nějakou jednotku. Na ten druhej. Vyběhněte mě, otevřete mě bránu a vyběhněte mě. Někdo. Už ven, Jeníčku, počkejte. Pomalu běžte už s jednotkama, jo? A s jednotkama, pojďme. Pojďme ven, pojďte jim na ten zadní supply. Mora na ten zadní supply, ber rovnou ten zadní supply. Vrací se s falangou. Ten zadní supply, ať máme, teď zadní supply, ať máme. A tam si Ty můžete mají svednout kempovat? jednotky, to stihnete. Můžu už kempovat? Nemůžeš, Jo, není kaplíčko ještě. Furt bereme X-ko. Vemte ten zadní supply a vemte si jednotky. Vemte si tam jednotky a už to zabrejsujte. Falangy a všechno. Falangy, brejsovat ten zadní, brejsovat tu bejsku. Běžte na tu bejsku a brejsujte to už. Kurva, to X-ko trvá jak smrt, rychle. Milí jednotky, berte to. A ty povozy jeďte jim naproti, ať je zazujete. Tady má vozy, jo? Povozy jeďte jim naproti. Milí jednotky, všichni ven, hoši, nikdo. Někdo. Všichni ven, všichni jsme venku, hoši, všichni jsme venku. Zabal. Guys, take fresh units from the supply, Yeah, don't kill them. Nemají master. Jsou na supply. Idioti. Tak to vidíte, peoples. Oni asi neudělali jakoby útok, jakože útok, že to jenom zkusili. Jich 14 jenom a jeden je jako horťák. Byl troll. To bylo z té fortky, že se chtěli jenom... Zavři jim bránu. Zavřete X-ko. Kolik mají těch povozů, spočítáte mi to někdo? A teďko jeden jsme snad zničili, měli 3. OK. Dej mi asist. Nice. Se nudili asi.